práci se dusím. Doslova. Je tam nedejchatelno. Chvíli jsem seděla vedle Haliny. To je ta paní, která onehdá byla v práci 13 a půl hodiny. Rozepsali jí to tehdy na 8 a 4 hodiny. Všichni pracují stejně, ale mají rozdílné mzdy. Zaměstnanci agentury berou míň. O několik tisíc. Do pracovny si nemůžu nic vzít. Bez jídla a pití jsem byla 6 hodin. Pro silný jedince tady nikdo nevydrží. A vy to vydržíte? My musíme.